Práce s emočními rovnicemi určitě není instantní nápoj, ale přesto vás mohu povzbudit, že některé výsledky jsou někdy vidět i do hodiny, někdy do druhého dne. Někdy můžete vnímat změnu za týden a někdy i za půl roku. Na čem je to všechno závislé? To je v podstatě velmi jednoduchá odpověď. Pokud ve své hlavě nosíte menší množství emočních vzorců, můžete vidět změnu velice rychle. Pokud ale máte pocit, že ta změna se táhne a že ve svém životě nevidíte už to, po čem možná několik let toužíte, tak je to zase jenom proto, že máte těch rovnic v daném kvadrantu více a je potřeba práci nevzdávat a pokračovat. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Aleš Kalina. Pan Aleš Kalina, abych vás stručně představil, pracoval řadu let v společnosti Microsoft, pak jste to opustil sám a začal jste se věnovat vlastně coachingu, nebo dospěl jste ke coachingu? Dospěl. A máte takový svůj vlastní recept na ten coaching? Nebo máte tam některé části, jsem četl, že jste si nechal dokonce patentovat něco? Nebo ty výpočty Je vaše? to tak. Jo? Kdybyste mě měl vysvětlit takový základní princip, čem by to pro mě mohlo být dobrý? Tak třeba byste řekl, dlouho se mi něco nedaří, No. třeba s partnerkou nebo s břichem. Třeba. Počkej, vy jste hned útočnej takovej. Ne vůbec. To je součástí z toho, s čím já bojuju právě ten. Jo. No ne, ale tak, že bych řekl, něco se mi nedaří, přicházím za vámi a vy mě s tím pomůžete. Přesně tak. A to právě je to, že třeba s partnerkou se vám něco, nebo No tam to klape na dočekávání, ale... Klape. No, líp, než jsme čekali. Ale já jsem u vás koukal, že vy říkáte, že i lidi často nemají peníze, že i v tom se jim dá pomoct, to myslím, že by zajímalo hodně lidí. Určitě, no tak víme, že ten národ trošičku by potřeboval pomoct. Určitě no, tady a jak třeba pomoct někomu, když si stěžuje, že nemá peníze, což je skoro každý? Hluboko do kapsy. No. Tak třeba tak, že nejvíc, čím lidi mývají problémy, když mají hluboko do kapsy, je to, že je doma blbě nastavili na to, jak se k těm penězům chovat třeba. Takže třeba jim říkali, víš co, ale ty peníze na stromech nerostou. A pro penízky se musí pracovat. Jo, tyhle pořekadla, bez práce nejsou koláče. Bez práce nejsou koláče. A tady to jsou všechno kraviny. No, jistým způsobem ano. Ježišmarja. Jste mi řekl brzo. Já s tím taky prudím doma. No. A to byste... O koláčích, no. A to byste nevěřil, kolik lidí třeba, když se jim to v té hlavě tak nějak trošičku vymázne, tak oni potom začnou třeba vydělávat víc. Práce s emočními rovnicemi je o vykořeňování, o vymazávání všeho toho špatného, co tam máte. Čili dejte si jednoduchý závazek. Pokud ve svém světě neuvidíte to, co tam chcete vidět, nebudete měnit svět, nebudete měnit zaměstnavatele, partnera, děti a kdo ví co, ale budete měnit sebe. No a to jsou peníze. No a s tou partnerkou, jak jste si tak troufali, s tou partnerkou to funguje úplně stejně. Vy vidíte nějak maminku, nějak vidíte tatínka a teď platí takový jednoduchý vzorec, že když mu náhodně 70% z toho, co jsem viděl doma, tak se mi to promítne do toho mýho nového životního partnera. My se to tam teď promítáme, nemám to tam. No, takže když třeba vezmete, že jste něco zažil s maminkou a něco jste zažil s tatínkem, tak vlastně ta vaše partnerka bude hodně podobná tomu, co jste zažíval s maminkou a s tatínkem doma. No. Nejúspěšnější případ váš, který si ceníte jako? Nejúspěšnější. Nebo považujete za... Většinou sebevrazy, lidi, kteří ztratí smysl života. No počkejte, a on k vám přijde sebevrah jako? On se objedná. Většinou to stihne ještě, anebo už toho párkrát on se zkusil. objedná, vy čekáte, no nepřišel. Říkal, že tu bude ve 4, no. A nepřišel. Těším záchranku, tak to už nepřijde. No, to jsou právě ty stresy, který ten coach má. Že vlastně ten klient jako nemusí dorazit. No tak když nebo sebevraha, když jste po někoho, kdo už měl třeba šňůru léky, nebo se... To jsou, a ono to není lehký, já nevím, jestli jste někdy byl v takovém stavu. Já třeba jo. Že jsem nechtěl žít, no.
A to není easy, to jako nevíte, jestli skočíte, neskočíte, jsem stál na Orlický přehradě tenkrát a taky to nebylo jednoduchý. Dobře, ale kdybych já třeba chtěl coaching, tak se k vám můžu objednat. Můžete si objednat? Vy mě budete účtovat hodinu coachingu, nebo většinou 2 rovnou, aby to stálo. 2, jo. 2. No to je jasný. Jenom tak řádově. Když už byste přišel, tak bychom to rovnou dali. 2 hodiny. Radši 2. Jenom tak řádově, co tak asi bych měl počítat plus minus. Kolem 10 000. Kolem 10 000. Za 2 hodiny s tím, že domů už se vrátím vykoučovaný bez prachy. Žena řekne, kde jsi byl, řekl jsem vykoučovaný, holčičko. Vykoučovaný. Ale to se často Ještě děje. bychom přivožrali. No. Ale jsem byla coachingu, ale... I to se stává, ale některý klienti to mají rádi. Asi by se to nemělo zveřejňovat, ale když na to takhle říkáte, tak někdy ten panáček jako jemně do náprstku pomůže. Jako takový samokoučing. Takový jednoduchý vypovídávací panáček. Jako doma, že je dobrý... Ne doma, no na koučinku přímo. Jo, na koučinku, no. Takhle, že bychom spolu chlastali a já bych chodil... A co když třeba přijde mladá krásná holka? To je problém. To je problém, jo. Prosím vás, co se stane? Jako? No, protože to jako někdy nevíte, kam najednou koučujete sebe, co? No. No je to tak? Tak máte nějaký koučovací kodex? No, jo, on je koučovací kodex. Koučovací kodex. No. A to převedete na koučovací a je to... To se někdy, jako ta klientka někdy i leží, protože se jí třeba udělá špatně. No, ale vy koučujete od rána do večera? Někdy jo. Jako když přijde hodně holek, tak si dáte prodlouženou. Tak si to protáhnu. Oni některý chtějí chodit brzo ráno, to já většinou nezvládnu, to ještě spím, že jo, ale večer už jsem takový čilejší, takže někdy to protáhnu do večera. Tak dobré ráno. Lidi se mě častokrát ptají, v kolik vlastně ráno vstávám. A většinou, když zazvoní budík, tak ho zamáčknu, ještě chvilku v té posteli přemýšlím a pak se mě někteří dokonce zeptají, v kolik začínám pracovat. A to je ještě náročnější otázka. Většinou hned po procitnutí. Tuhle se mi to jednou stalo, že tam byla o hodinu a půl tam byla díl a já o tom nevěděl. Vy jste o tom nevěděl? Já jsem o tom nevěděl, ona mi to neřekla. Že tam je? No, ne, že přetahujeme takhle dlouho. Jo, že přetahujete. Takže ona tam byla 3,5 hodiny. No možná jste byl tak rozkoučovaný, že vás nechtěla rušit. No. Já jsem se tak do toho jako zajel, že ona vůbec... Ale já bych to tak nepopisoval. Já bych to tak nepopisoval. A to byl jeden z nejhezčích koučinků, který jsme tenkrát měli. To věřím, že to byl nádherný koučink, ale... Takže to je úděl kouče. Někdy vám přijde, jak vy říkáte, krásná dáma, že říkáte, to bude coaching, díky bohu za to. No, to někdy chápu. vám přijde někdo, kdo má 150 kg a taky prostě musíte... Richarda, na zdraví. Vůbec, to je náhoda. A třeba Richarda byste taky mohl koučovat. Mohl? Jo. A kam byste to koučoval? No, první věc, kterou bych musel udělat, je zjistit, kde je ten problém. Najednou můžete mít více síly, začnete hubnout, začnete vydělávat více peněz. A to jenom proto, že váš mozek vám podle zákona 1 emočních rovnic začíná produkovat jiné formy chování. Fajn. No ne, tak vlastně jste schopný zastat ledacos v rámci toho coachingu. I vařit někdy. Jako vy vaříte v rámci coachingu? No v rámci coachingu ne, ale třeba po coachingu, pokud je zapotřebí. Po coachingu si uvaříte Některý jako... klienti jsou tak jako zvyklí, že chodí rovnou do kuchyňky třeba se podívat, co tam je. No je to tak? Je mezi náma spousta lidí, kteří hodně pracují. Proto je potřeba si dělat na sebe čas. Kolikrát mám velice náročný den, ale pak se prostě seberu, vezmu tu svoji tašku a jdu prostě jednoduše na tenis.